Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry Splinter Cell Blacklist. Jdeme se podívat za Grim. A pokusíme se vylepšit letadlo. Tak, vylepšit letadlo, jo, ho. Tak, tohle máme, tohle ne, tohle máme. Tohle už taky máme. Ubikace. Další slot pro vlastní vybavení. Tady už asi je nejlepší tohle. Kdyby náhodou... Paladin úroveň 2. Dostali... My jsme za to dostali prachy. My jsme ještě dostali 30 tisíc, tak to se tam ještě podívám. Jestli náhodou... Tady něco nezvládnem. No nic, to je jedno, zbývá nám 2 hodiny do dalšího útoku na Blacklist, takže my můžeme asi pokračovat v našich misích. A Philadelphia, kampaň pro jednoho hráče. Mise není dokončena. Když bych kohokoliv zabil, to je pak těžký. Jdeme rovnou dál, já to nebudu asi moc řešit. The tracker is still moving south on the I-95. I pulled stills from the surveillance cameras along the route. Uvidíme, co zjistíme. Anything changes, tell me. When are we gonna drop you in New York? Things change. We pull the partial license plate, start digging. On it. The tracker on the chemical weapon is just outside Philadelphia. We should have never let that shipment get stateside. What if we can't stop it in time? We're not gonna stop this attack. We're gonna stop all the attacks. I've been monitoring DCS interrogations coming out of Chicago. Sadiq has a trusted inner circle of commanders. DCS thinks they're responsible for coordinating the Blacklist attacks. We can take a commander alive. We could uncover plans for all of Blacklist. Picked a hell of a time to double down. The van they're in is rented along with 5 others using the same bogus credit card number. The tracker! It's slowing. It's on East Oregon. Turning down South Columbus to... City train yard. Pull the security cam feeds. The other engineer vehicle's already there. The bombs could be armed. No, co se dá dělat? Jdem do nich. Philly International gave us the all clear to set up on their turf. Flight deck. Complete final approach. Any specs on that device we found in London? Standing by. I've confirmed a simple disarming procedure. Good. Charlie, I'm gonna need something to jam the radio in the area. We can't risk remote detonation. You bet. Briggs, you're with me on the ground. We move now. Hurrah! Popping smoke is optimal when you've got a lot of targets, a lot of hostiles, and a lot of open ground to cover. A dýmom něco mám. Možná bych se mohl podívat, jestli tady nemáme něco novýho, tohle je černý trh. Ale koukám, že je to vohodně horší. Můžu to nějak vzít jako pry? Joj. Mně spíš jde doopravdy o tu přesnost. Jo, tady už z toho asi nic víc nebude, tohle ovládání. Víte, že já doopravdy to jdu hodně do té přesnosti. Ty brďo, proč mám průraznou? Tady to je síla, tohle je přesnost, ty dostřel. Koupit, použít. Už to nemám. Takovouhle věc a já ji nemám. Tak. Šup. Ještě tady něco máme ohledně přesnost. No přesnost má dost slušnou. Jo, takže možná bych tady koupil tu průraznou. A to by mohlo být asi... Speciální jsem ještě nikdy nepoužil. Takže na to taky prdím. A... Ne, možná. Jo, dobrý, dobrý. Fungovalo to úplně v pohodě. Takže jdeme na železniční stanici. A tam budeme muset zneškodnit. Boom, střílej. Ne. Take them out before they trigger that bomb. Ready. In position. Good. To se to takhle lesklo schválně, nebo to byla chyba? 3, 2, 1. Takže to je chyba.
Sam, get to that first bomb before it detonates. Engaging target. Tango down. Tamhle ještě někdo lítá. Dobrý. Je to krásně fialový. Tak šup. Že zrovna tady to blbne, tyjo, ta grafika. Grim, sealing the first bomb now. Copy. Deploying RF jam. Cool. Signal is good. We have the positions of three other devices, Sam. One in the tunnel near you, one in the maintenance yard, a third in the roundhouse. We got a ticking clock. That's too much ground to cover. We need to split up. Sending their locations to your op set. Starting to sound like Grim. All clear. Grim, you got a line on the leader? I sent our best guess to your op set. Based on servant analysis, he's the engineer's point man on this attack. Let's go ask him. Quick leg, Briggs. Fish her out. What the hell did I just get myself into? Celkově začíná blbnout ta grafika. We need to stop that bomb before they move it. Copy that. Find the man. You find the nerve gas. Find the nerve gas. You shut this thing down. Are you finished yet? Jesus! Keep sneaking up on a guy planting explosives and we're all gonna be killed. Funny. Here we go. I'm done. Nobody gets in here without us knowing about it. Or without getting turned into a thin red paste. Good work. Tady to se změnilo na evidentně klasickou střílečku. Což se mně teda jako moc nelíbí. No tak proč ne, tam takováhle věc prostě a... Jsou tady někde? Minimálně tam byl jeden. Wow. Dobrý, tohle bylo fakt hrozně zajímavý. A my jsme hráli za šmejďáka. I got the full bomb schematic here from the shot Sam took of it in London. It's using an aerosol dispersal system. Now I think that's how he got poisoned. It should be fine. All you gotta do is slide the casing open. No, I need Grim on the line now. And when she's busy with Sam tracking the leader. Look, you think working with you is some kind of treat for me? Suck it up, Briggs. Just send the details to my offset. Tyvo, hrozně se pokazila grafika. To škoda, to je fakt škoda. Budu se nejspíš asi vypnout a zapnout. Device is offline. Reach the next location.
Teď jsem čekal, že dostane někdo přes držku. Jo, furt je to pokažený, no ale to... Nějak to asi přežijem. All the enemy patrols are ground level, Sam. I'm not seeing any eyes on top of the trains. Tak pojď. Tak super. Nějaký velkopán, že jo? Aspoň, že tak. Nečekal jsem, že budou mít tak drsný helmy. Evidentně mají. Jo, tady mě naposledy viděli. Uvidíme. Tak toho jsem zabil. Tady tu deset. Ale my jsme mohli jít vrchem. Wow! První zlikvidování z výšky. Tamhle je sniper, wow! Opravdu vidím nera. Oh, jdete sem? OK. Jak to nemůže střílet? Blbeček. Ale hele. To byl von, jo. Tyjo, dva headshoty takhle krásně. Tak, pokračujem. Lemina se mi nelíbila. Ty brďo. Tady se to fakt úplně nepovedlo. Tak ono to mizí. Tak, zkusím dělat takhle. Tady se skovám. Zkusím restartnout hru. Protože to je opravdu asi fakt jakoby jediný. Takže já si myslím, že to půjde. Takže já tady pauznu a uvidíme se hned v podstatě. Takže jsem to restartoval a tak různě a možná to i pomohlo, uvidíme. Tady někdo zemřel. To je prázdné.
Tohle možná bude... Ne, nebude. Takže tady prostě blbne. Ta grafika. Tady fakt blbne, bohužel teda. Což mě docela mrzí teda jako. Dobrý, tyjo, třikrát headshot za sebou. Dobrý, já vím, co je bílá silueta, jsme to tady měli. Ten mě nemůže zákonitě vidět vůbec. A nahoru nepolezu. Fakt tu nic není. Ne! Musím lézt tato mina. Ona je zaplá. To mě nelíbí moc. Těch min je tady hrozně moc. Šup. Sice jsme zabili vlastně tam toho blbce. On mi moc svítí tím do ksichtu. Jsem vedle ní naštěstí. To je hrozný. Zabití, krása, notebook. Já musím držet vlastně. Tak. Klanání. Wow, notebook blacklist to byl hacknu. No to teď jako. Nahoru se mi nechce. Are we comfortable with the shock absorption in the housing? I don't want a few bumps setting this thing off early. Everything's within tolerance. All we need to do is load the bomb and establish it. So we're good to go. We can load up anytime we want. Ticho, nevíš o mě. Stali jsme se. Hele, my to asi zvládli.
Ty kráso. Ta grafika už je fakt hrozná. To je dobrá. Dobře. Tato se nedá koukat. Takže to uděláme nejspíš jednoduchým způsobem, já budu muset restartovat celý komp. Což znamená, že já vám moc krát děkuji, že jste shlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila a v příštím díle snad už nebude chyba s grafikou. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.